Guys, muszę mamy uncontested streamy. Ne, ne, ne mamy. Le? O, czysta! Dělaj Arko, dělaj Arko. Já je nevidím! Hlava! Ne, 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 ne! Tady je 20, tady je 20, dělej, dělej! Běž. Dělej, utíkej, utíkej. To jsou močky, oni jsou schovaný někde. Zvlítni. On tady resuje. Tak já jdu. Nádhera, Violete! Ježiš, on dostal hlavu, ten tapek. On mě taky dostal hlavu. Jaj, však jsme madmani docela. To se vykrá? Nice. Dobrý, mrdejo. Okay. Jsme na edge přesně. Nice. Budeme moc hodit, to je free docela. Střílej to! Co zajebal? Rotli, kam to se laguje, ty vole? Jak svině, ale no. Je tady šoky, já hovno vidím, protože se prostě seká, vole, se portujou po metu. Portujou se, no, to je na piču. Tam hlava dole, kam rotují. 28, 50. Tady staví před náma. Má spás, pičus. Hej, rebel dina, pitbull. Čekej. Hej, jebu to. Jdeš dolů? Hej, já jsem tu. Tady chillujem. Jsme v zóně, eh? Jo. Oh, expect line. Tady vpravo. Tady je solo, kámo, vpravo asi. Já mám raka. Okej. Díky za informace uprostřed screenu, že? Replace se kounu, bacha, to nereplace nám vala celý. Vedle nás tady tak. Já mám harpunu, jak kdyby někdo někde chcípl. Violeta. No? Kdyby někdo někde chcípl, mám harpu, no? Kudla, já nemyslím tady. Bacha, čumí na nás, jo? Hej, kam, pojď sem, týpek harpuna! Já harpunuji ho! Může to vzít. Zniš tu ze stěnu? Berto! Dobrý, vzal jsem to nějak. Ještě ber. Ukáž. Nemůžu, bacha. 35. Au, dozad. Vyslavky. Tady ale jsem něco přitáhl. Spicy fish, flopry, miníčko. Hýlu se. Nechceš hodit splashe? Jsem nevzal ty náboje do ARka, kurva, ale... Musíme bounce perovat. Pojď, mě. Halo, oni. Počkej mě, nechtěj na druhou stranu. Dělej. Pojď, dej bounce pad už. Na zem, no? Jo. Počkej, já super píči. Já jsem to přelítl dobře jak svině. Jsi no, za mnou? Jo, já jsem za tebou přímo. Pojď, rotuj. Jsem za tebou v pohodě. Víš? Jo. Jsem za tebou v pohodě. Dobrý, jsme v zóně. Pojď. Náma, počkej je. Replace, mám. Dead. Yeah, nice. Bacha, spray. Drej. Počkej. Nemůžu, kurva. Tak beru crashpady a jdu. Nice, pičo. Vento. Mám všechno full matro. Bacha. Easy. Vyčilenej. Pojď to díky. Tady jsou v boxu. Je tam někdo?
dobrý. To už je celý náš, jo? Ok, náš. No, bo není. Ne, není, není, není. Zkuš je. Kde spáří, Bevan? Já už ho mám. Okay. Dobrý, dáme zase ten? Ne, nebo ne, to... Ne, ne. Tam je matro, počkej, já vezmu nějaký. Právě. Bacha, ven. Dobrý, 500 matra. Kurva, ale dotyče. Je tady 900 briků, no to je vlastně ještě tvůj. To je jedno, to je jedno, dobrý, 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 máme pohodě lejr. Ten brík ještě, ne? Počkej, dobře. Okay. Přináším mi ty vole, přináším mi železa jenom. Jo, jo. A tak buď to tam, nechám ten zbytek. Bacha. Dobrý, dobrý. Já ještě pro ten zbytek. Ty píčo, kámo, to jdeš jak daleko. Kámo, počkej, já to nesílám brát, ale kurva! Dobrý, dobrý, běží, běží. Jemu! Já jsem to nesil vyhodit, kurva. Dobrý, to je tam brdej. Máme úplně mega dobrý layer. Píčo, nás máme. Jdeš píčo. Zaseká jak svině, ty kokota. Počkej mě, pojď. Můžeme ještě... OK, tak to běje. OK, dobrý jsem na tebe. Dobrý. Chilluješ, chceš biga? Jo. Hoď ho, hoď ho, rychle mi ho, hoď. Dobrý, mám. Máme ještě ten bounce pad, kámo, a mám crash pady. Já bych shockwavenul, já bych dal jenom shockwave. Shockwaveu, jsem to hážu, počkej mě. Ty pičo. Kde seš? Nice, nice, nice. Rotu? Není naše stěna, bacha. Breachy len. Dobrý, za tebou, jdu na tebou. 30. Halo. Starboy. Pozor, edituj to. Čeleš? Mám zóně, smej, nice. Vidíš to, vidíš to. Týpek, to na nás. Čeleš, nasil jsem. Dobrý, dám. Dobrý, chillujem. Jdeme zpátky, nice. Tamhle tej back free. Bílý. Tam také. Pojď, Gusta, pojď. Do. Město 20. To je dobrý stát, dobrý stát. Musíme jít. Běž. To je naše. Já jdu se tady straně. Mám stěnu! Dobrý. Jsem za tebou, jdu. Jsem za tebou. Mám ještě crash pady, jo? Mám crash pady ještě. Může někomu skočit do boxu, když tak. Pojde. Chilluješ? Máš biga? Já mám, expandnu. Jo. Na. Okej, Marku Dono. Hledej nějaký fresh, hledej nějaký refresh, kámo. Okej. 900 matra, tak pojde. Jo, já mám taky dost ještě. Tady naše stěna, dead. Mám refresh. Crash, teda. Ty pičo, světlušky! No, můžeme editovat, nevadí, jdu k tobě. Záda, edit. Pojď. Záda, dead. Nice, kurva. Piu big. Spodem mě. Macha. Pivbik. Přijede. 120. Dead. V boxu. Není to moje. 110. Dead. 2v2. Čekaj. Mám crash pady. 30. Cracklay. Na hit. Nice! Pičo! Ty koko, to bylo jak dobrý, ty pičo.